rozumíte? Proto hanba vládě! Hanba vládě! Hanba vládě! Takže předávám tady slovo panu exministrovi financí, panu Kalouskovi. Doufám, že nám vysvětlí, jak to bude s tou pomocí této vlády občanům České republiky. Tak, dobrý den. Dámy a pánové, zvuk mikrofonu pana Miroslava Kalouska. My dáváme prostor úplně všem. Dobrý den, dámy a pánové. Já nejsem politik. Už víc než rok a půl nejsem politik. Takže jako řadový občan, jako kdokoliv z vás, jsem šel tady přes Malostranském náměstí a slyšel jsem svého předřečníka, který, než jsem přešel tohle parkoviště, moje jméno řekl asi 6x. Nevím proč. Tak dovolte, abych já vám řekl, aniž bych to dlouze rozebíral, že můj předřečník je absolutní debil. A velmi si vážím toho, že debil, který pořádá takovéhle shromáždění v celé milionovém Praze, nesežene víc než tak asi 15 jemu podobných lidí. Bylo mi ctí tady s váma být, nejste k ničemu. To, co říkáte, jsou nesmysly a nic z toho nevede k prosperitě našich životů a vašich dětí. To, co tady pořádáte, je zcela marné. A jestli nevěříte tomu, že je to marné, tak se rozhledněte kolem sebe, kolik vás tady je. Jste k smíchu. Mějte se moc hezky. Manipulovaný. Vaše... Máte prostě nástroje moci. Dámy a pánové, děkuji panu Kalouskovi za jeho kulturní vložku. Dlouho už jsme se takhle nezasmáli.